Zima na Polesí Píla v Malých Karpatoch. Spolu s horárom zašiel sem za zverou aj náš kameraman. Tu v Malých Karpatoch žije u nás v najpočetnejších čriedach muflónia zver. Pochádza z južného Španielska Korziky a za 100 rokov si u nás zvykla na zimu i mráz. Ten vysoký sneh neznáša. Sníh neustále padá. A proto není divu, že zvěř teď ztrácí před člověkem všechnu svou plachost. Vycítí, že lidé, kteří přinášejí oblíbené pochoutky, seno a kaštany, nemohou být přece nepřáteli.